Násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 18, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Petr nechal doma zapnutou televizi, počítač a rozsvícená světla. Poté odešel do školy. Vypočítejte, kolik korun museli rodiče zaplatit za zbytečně spotřebovanou elektřinu. Mám doplňovat tabulku, takže si nejdřív tu tabulku prohlédnu, abych věděl, co kam mám psát. První sloupeček počet hodin. Co to asi znamená? To znamená, jak dlouho to ještě svítilo, než přišel někdo domů a vše vypnul. Cena elektřiny za jednu hodinu, to je za jednu hodinu cena promrhané elektřiny. Zaplatíme a my, ne, my víme za jednu hodinu, ale máme to zjistit za pět. Takže tady to tady budeme psát výpočet. Takže jedna hodina, čtyři koruny promrhané za pět, pět krát čtyři rovná se dvacet. Takže za pět hodin rodiče Petra zaplatili zbytečně 20 korun. Za 7 hodin. 7 krát 4 rovná se 28. Takže za 7 hodin to je, už je 28 korun. Za 9, 9 x 4 rovná se 36 korun. Takže za 9 hodin rodiče zaplatili zbytečně 36 korun. Druhou tabulku si myslím zvládnete, hodiny ty jsou stejné, ale pozor, je tady jiná cena, asi měli rodiče objednanou elektřinu trošku dráž, tak platí více o korunu než tady, takže to si myslím, že tu druhou tabulku zvládnete, ale co bychom si z tohohle mohli vzít za ponaučení, až budete odcházet z domova, vždycky se podívejte, jestli někde náhodou zbytečně nesvítíte. Ono by se mohlo stát, že by se také něco mohlo přehrát a něco by mohlo chytnout a to už by ty škody nebyly za 20, za 28 nebo za 36 korun. To už by bylo daleko, daleko víc.